Tak, teďko vidíte, že mám vybraný Baldur's Gate. Tady je možný to přepnout na Siege of Dragonspear a tady je možný Black Pits. Teďko je to česky, ale myslím, že když to přepnu na Siege of Dragonspear, že to bude anglicky. Hele, tady... Hrát Baldur's Gate, obléhání Dragonspear. Je to přeložený, že by to fakt bylo přeložený? To se mi nezdá. Bych řekl, že jenom tohleto menu je přeložený. Takže já si loadnu na Chiefs hru. Final save, to asi ono. Konec, final save. Jo, myslím si, že final save je automaticky vytvořený final save. Takže já to loadnu. A hned se podívám do inventáře. Nevím, jestli to neskončí automaticky. Neskončilo. Takže já se teďko podívám na to, co vlastně moje postavy používají. Je tam i změněný user interface, ale tomu se pak budu věnovat na začátku Siege of Dragonspearu. Tato ta část, kterou, jak se na to teď koukám, to nebude součástí videa na YouTube, velmi pravděpodobně. Takže, toto je Shafrda. To je můj hlavní. Je to Kensai. Mám specializaci na cep a válečný kladivo. Z toho důvodu... Jo, počkej, já tady musím změnit, že už hrajem Siege of Dragonspear. Momentíček, momentíček, Baldur's Gate, Siege of Dragonspear. Baldur's Gate, Siege of Dragonspear, aktualizovat. Kde pak je? Takže vzhledem k tomu, že já plánuju hrát potom Baldur's Gate 2 a tam vím, že jsou dvě extrémně mocné zbraně, a to tak, že jednoválečný kladivo, Kromfejr, úplně nejmocnější zbraň v celé hře, a potom v datadisku Baldur's Gate 2, neboli asi tak za 4 měsíce reálního času, tak tam je cep věku, který je už v tu fázi plus 5, tuším. Když máš R-ko, tak tady uvidíme dovednosti, tady máme válečné kladivo, 3 specializace a boj dvěma zbraněmi, 2 specializace. Maximum jsou taky 3 specializace, ne? Tak asi jsem ještě nemohl tam dát tu další specializaci, to je zajímavý. No, takže tak. Potom se musím podívat, Kalit, ten má jasně všecko na dlouhej meč a to je všecko prakticky. Dorn bude mít obouručák. Mimo jiné by mě zajímalo, jak jsme na tom s pověstí, právě 4. Já vím, že já to tam musím nějakým způsobem balancovat, abych byl přibližně uprostřed. Protože když budu dělat zlý věci, tak mě opustí dobrý lidi. Tuším, že dobrá je Nýra, schonec, někde zjistíme. Chaotický neutrál, to ne. Neutrální dobro, takže Imoen by mě opustila. Neutrální dobro? Já mám určitě nějaký předmět, který mu mění přesvědčení. Helma opačného přesvědčení. Aha. Lze odstranit pouze zruš kletbu. To je super, to je úplně super. Takže mě by zajímalo, Erko, jestli je někdo teďko zlej? Dobro, neutrál, to je super. Netuším sice, kde jsem tu helmu sebral, ale je to něco, co jsem potřeboval. Takže, ty děláš obouručák, že jo? Obouručák a halapartna. Nechápu, kde vzal halapartnu, ale OK. A co seš vůbec? Seš černý strážce, jo? Tady někde bude popis sady, ne? Povolání, černý strážce. Černý rytíř, zloduch, výhody, imunita vůči vysátí úrovně, hustý. Můžu odvracet, aha, takže tohle to je jakoby nějaká podvlastnost paladina. Vysátí zdraví, otrav zbraně, nějaký otravy, aura zoufalství, nějaký AOEčko asi. Tak, ty. Erko, ty máš specializaci na scimitár. Co je dovednosti a bojové styly? Jaký je rozdíl mezi bojové styly Kay a dovednosti scimitár? To mi není jasný. Bojové styly? To je podle mě bug. Dovednosti. To nemá být v bojové styly. Podle mě už jsem našel první bug. Ten key má být mezi dovednostma, ne mezi bojovýma stylama. Aha. Ale to je nepodstatný. Neboli má scimitar a key bonus. To je dobrý, to si pamatuju. Ty jsi taková ta zlodějka, že jo?
Jo, jsi vysloveně zlodějka. Krátký meč dýka, krátký luk, neboli tyhle ty obyčejné věci. Hůl prák, ty seš mák, ty seš divoký mák. Takže dál. Podívej se péčko, což jsou prístovský kouzla. Kněžský kouzla. Aha. Takže vypadá to, že tady Dorn bude umět jednou sesílat kouzla. A vidíte tady trošičku jiný interface. Takže Jaheira. Ta má... Ještě nefunguje tabulátor. Požehnání. Požehnání dělá... Zvyšujeme morálku. Zvýší hody o útok. Ale určitě to je... To není ovlivněný levelem sesílatele? To je zajímavý. Potom tady máme vyléčení zranění, vyléčí 8. Na druhý úrovni mám kůru, kůra dělá, to je ono, plus jedno za každý 4 úrovně kněze. Já jsem teďko na nějakém levelu 4 podle mě, takže to znamená na obrané číslo 6. Já bych očekával, že teďko to bude, dejme tomu, na obrané číslo 4. Tady nějaký scimitar ohnivej, odolnost proti magii, další level, healování, další level. To je vyvolejc, to je nymfu, nebo jak se to jmenuje? Lesní bytost, ale myslím, že to je nymfa. Jednak tady máme vyléč těžká zranění, což vyléčí 17. Ale především ta nymfa je dobrá v tom, že kromě toho, že automaticky bojuje, tak má i hromadný léčení, jo? Což je level 5. A já k tomu ještě, já ještě sám k hromadnému léčení nemám přístup, ale když vyvolám tu nymfu, tak ona to má to kouzlo vyšší úrovně. Jasně. Tak to je všechno, ještě nějaký prístovský... Jo, to je ono, tady je totiž automatický přepínání, když, dřív to tak nefungovalo, takhle kdyby zmáčknu péčko, tak mi to řekne, že nic nemám, ale když z prísta přepnu na mága, tak v této enhanced edici mi to automaticky i přepne knihu kouzel. Takže strašně moc kouzel, pane bože, kolik jich to je, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, a to musím mít buffnutý nějakým předmětem, ne, co je tohle, náhrdelník střel, vlastnosti zranění 6k6, oblast působení poloměr, to znamená, že nějaký ohnivej, asi je to nějaký ohnivej výboj, co je tohle, to jsem koupil, ne, roba neutrálního arcimága, jasně, to jsem koupil, brutální obranný číslo, záchranný hody magická, to je všecko, jenom je to dobrý obranný číslo, nic moc, ty máš tako plus 1, proč ne, ty děláš co? Zdvojnásobí počet kouzel první úrovně k zapamatování, to je ono, to je hustý. Obranný číslo plus 1, ty, nezjistitelný jako je detekce. Takže to je asi dobrý hlavně pro zloděje. Myslím, že u ní to není tak dobrý. Zatímco ty máš tento ostrovní vesnice, má symbolickou hodnotu než očarování. Svatý plášť, to byl asi nějaký. To asi mělo nějaký smysl v nějakém questu. Tak tím jsem si asi prošel všecko, takže podíváme se na předměty. Já jsem Kensai, to znamená, že nemůžu používat helmu, chrániče a zbroj. Místo toho mám, co je tohleto za zbraň? To je zbraň, to je váleční kladivo plus 2 plus 1 elektrikou. Ty seš váleční kladivo plus 1 plus 4 proti obrům. Ano. Potom tady máš odolnost na oheň, takže mám odolnost 80% na oheň, co je tohleto. Mám bonus proti lykantrop, co to je, takovej ten měnič vzezření, jak se to jmenuje. Měňavec, doppelganger, něco takovýho. To jsem se koukal, boty, mám obranný číslo proti střelám, obranný číslo proti tupým zbraním. Jinak nic speciálního, tady mám teďko nějaký věci, určení předmětu, tam není zvuk? Sakra. A teďko nastane fajn, já jsem to neměl odpauzovat, to bylo mělo. Že by mě to automaticky dostalo do Siege of Dragonspearu? Ježiš, no tak to je geniální. Já to umyslně odstraním.
blast up there. I want to. Pryč, pryč za všem. Vůbec si to nečtu, vůbec si to nečtu. Je konec hry, hlavní menu a vrátím se zpátky tam, kde jsem byl. Jeden hráč, nová hra, ne nová hra, naší zhru, final save, ičko. Tak, jsem tam, kde jsem byl. Co je tohle? Balduranův meč, hustý. 2k4 plus 4 proti Lycanthropu, je to meč Bastard a ten asi nikdo nepoužívá, to je ten problém. Co je tohle? Boty rychlosti, to je hustý. Ale ty nepoužívám, protože bych by jeden můj člen utíkal ostatním. Ty máš co? Ty máš... To je dlouhý meč. Plus 1. A plus nějaký další bonusy proti věcí chladu, regenerujícím a nemrtvým. Bejo, koupil si SSDčko, všechno běhá v pohodě. Zapnutí systému. Když tam nám kopírovat film na USBčko, tak to má mít 200 MB, rychlost pouze 20 MB. V čem je chyba? Musím něco defragmentovat. Tak první věc je, jestli flešku zapojuješ do USB 3, pokud ne, tak chyba bude v tom. A za druhý záleží na rychlosti té samotné flešky. Jako to je nejčastěji omezující část. Rozhodně ne disk v počítači, takže já bych řekl, že největší pravděpodobnost je, že máš pomalou flešku. A rozhodně to, že záleží, jaký kopírovat film. No to by mělo být maximální rychlostí. Vyzkoušej to v jiném počítači, jestli to i tam bude dělat, no tak je problém ve flešce. Takže tohle je nějaký dlouhý meč s různýma bonusama. Ty seš plná plátová zbroj. Ty jsi obyčejná plná plátová zbroj. Ty seš rukavice mistrů. Tako plus 1, zranění plus 2. Ty seš Balduranova helma. Tako, bonus k obraně. Nemůže používat Kensei a tak dále. Maximum životy záchranný hody. Nebo to je super helma. Ty seš amulet obraný číslo plus 1. Co je tohleto? Plášť přesunutí. Nějaký záchrany a... No, tak to je dobrý, takže zlepšený záchranný hody. Ty seš odolnost na chlad, ty seš odolnost proti sečným útokům, prsten infravidění, to jsem nikdy nepochopil. A ty seš velký štít plus 2. To je asi všecko. Jasně, takže to je jasný. Ty seš obouručný meč okraj světa. Ty seš prostě obouručák plus 3. To je dobrý. Obyčejná plná plátová zbroj, druhá ruka mečem, jenom tako plus 1, ty seš ta obrana přesvědčení, ty seš obraný číslo plus 1, co je tohleto, obrana proti různým zbraním, ty seš obrana proti sečným útokům, mimochodem mám 200 000 zlatých, úplně nesmyslný, já předpokládám, že v Siege of Dragonspearu bude někde možnost to utratit všechny tyhle peníze. Co je tohle? Destičková plus 1, to všecko prodám. Všecko to prodám. Tady jsou obouručáky plus 1. Co je tohle za prsten? Prsten volné akce, to je super. To je velmi užitečná věc. Já to teďko na sobě nemám, protože standardně chci na sebe mít možnost seslat zrychlení. Ale pokud zrovna nechci na sebe seslat zrychlení a vím třeba, že je někde paralýza nebo něco takového, tak podle mě, když mám tenhle ten prsten volné akce, tak jsem imunní i na paralýzu a takovýhle věci. Různý zpomalení, držení, paralýza. Tak, Jaheira. Scimitar plus 2. Prostě scimitar plus 2. Plátová zbroj plus 3. Pěkný. Fleška je rychlá. Chtěl rychlou. Má rychlost okolo 200. Udávanou, dělají všechny flešky, dám to. Vyzkoušej to i jinde. Já bych řekl, že zdaleka nejpravděpodobnější, jestli to dáváš do USB 3, tak téměř na 100% je fleška na vině. Oni vždycky udávají takovýhle prostě velký hodnoty zápisu, ale to z pravidla to jsou největší lži. Rukavice, obratnost nastaví na 18, to je dobrý. Kýlová helma. Chrání před panikou a zvyšuje morálku. Nevím, co znamená zvyšuje morálku.
Amulet záchranního dub proti kouzlům. Ty, prsten. Poskytuje navíc kouzlo první a čtvrtý úrovně. A je to v zásadě jenom pro druidy a kleriky. To je dobrý. Plášť vlka. Přeměna na vlka. No, to nepotřebuju. Tupý zbraně. Zmámý zvíře. Taky nepotřebuju. Zlatý kalhoty. Pozor na to. Toto je jeden z předmětů, který je úplně strašně speciálně složený. Tenhle ten předmět spolu s předmětem z Baldur's Gate 2 a spolu s předmětem z Baldur's Gate 2 datadisku složí, jak ono se to jmenuje, Big Metal Unit, velká kovová jednotka. A to vám nebudu spoilovat, ale nebudu vám spoilovat, co to dělá, ale je to speciálně složený předmět. Tak, dále, Imoena. Imoena má meč plus 3, to je všechno. Luk plus 1. Máš stínové brnění. Seš. Proč mi to neříká, co to je? Jo, pokovaná kožená plus 3. A navíc to má bonus k ukrytí ve stínu, což moc nepoužívám. Máš tako plus 2 pro střelní zbraně, neboli když střílím lukem, tak se líp trefuju. Ty seš, se sílá kouzlo štít. Ty seš asi neviditelnost. Ty, to už jsme se koukali. Ty seš bonus k nějakým k ukrytí. Ty seš nějaká hůl plus 3, hůl útočení. Cože? Zranění plus 9? To má hůl normálně? Takovejhle nesmyslný bonus? To nemůže mít, ne? To je něco úplně absurdního. Nemůže používat mních a i na všichni ostatní. Tak to je hodně zajímavý. Hůl plus 3 normálně. Tady je ta roba arcimága. Tako, což je nepodstatný. Jo, tam to je nějaký to. Nějaký ten fireball. To víme. Ty zdvojnásobuješ kouzla. Nezjistitelný. Což by podle mě lepší bylo pro tu Imoenu, která tady si může zakástit neviditelnost a tady si může dát nezjistitelnost. Ty seš lepší záchranný hody a potom máme nějakou hromadu různých hůlek, to je paralýza, to je oheň, ty seš. Tohle to je podle mě jenom na přerušování kouzel mágům. To je nějaký lektvar hrdinství nebo něco takového. Tak já si myslím, že vím. Takže, já si jako odskočím, dám si pauzu minutu dvě, něco takového, jenom si odskočím a hned jsem zpátky a potom pustíme Siege of Dragonspear. Obávám se, že to bude anglicky, což asi pro diváky, který nemluví, já se to pokusím jakž tak trošičku překládat, nebudu to překládat úplně do slova, ale vždycky řeknu, co v tom rozhovoru, o co tam šlo a zareaguju na to potom, jakoby řeknu tu odpověď, proč jsem to vybral.